Dámy a pánové, dobrý večer. Dobrý večer. Je čtvrtek 3. října 2013 a z nového studia školní televize vítáme všechny účastníky slavnostní imatrikulace primy a prvních ročníků našeho gymnázia. A samozřejmě také vás doma v zářivých monitorů. Prvním vysíláním naší televize ve školním roce 2013-2014 budou uvádět Eva Girgelová a Adam Eichler. A nyní se společně podíváme na úspěšné akce uplynulého školního roku. Začneme tradiční charitativní akcí, kterých naše škola pravidelně organizuje více. A to je však speciální tím, že patronát na ní má vždy třetí ročník sportovního gymnázia. Sbírka Emil totiž slouží k podpoře handicapovaných sportovců. Letošní ročník byl mimořádný tím, že si organizátory sbírky osobně pozval hejtman Zlínského kraje, pan doktor Stanislav Mišák. My jsme však nezůstali u jeho příspěvku a dvojice našich úspěšných reprezentantů, Kateřina Kuldová a Lubomír Kovařík, pro dobrou věc prošla 15. dubna celou 21. budovu. Po druhé se v našem zpravodajství vracíme k 19. reprezentačnímu plesu gymnázia a jazykové školy, který se uskutečnil 22. února 2013 v prostorách Interhotelu Moskva. Pohled do zákulisí akce, který vám zprostředkují Kateřina Petrová a Tomáš Stolařík, berte jako skrytou reklamu na jubilejní 20. ples naší školy, který se uskuteční 28. února 2014. Doufám, že nebudete chybět. Právě jsme se dostali do míst, které navštíví naši návštěvníci jako první, a to je vstup. Máme tady dva hlavní bodyguardy. Pánové, já se vás chci zeptat, byl už dneska nějaký konflikt, že byste museli někoho vyvést nebo něco takového? Ne, zatím všichni návštěvníci plesu se chovají velice slušně, takže zatím žádné problémy. A navíc máme zajištěnou bezpečnostní službu, takže... Já jsem jenom doplnil, že viděli, když nás vidí, stačí a bez problému. Musíme podotknout, že se taky vlastně vyskytujeme v úvodních hodinách dnešního plesu. V pozdějších hodinách by to možná mohlo být už trošku náročnější. Doufujeme, že se vám bude dařit a nebudou tady žádní nějací nepříjemní návštěvníci. I kdyby byli, tak my se o ně postaráme. Jsme v šatně studentů, kteří se připravují na polonézu. Přípravy jsou opravdu velkolepé. Máš trému? Ne, vůbec. Vůbec. A jak se ti oblékaly šaty? Pomohl ti pan Svozílek? Pomohl moc. Měla jsem jednu šňůrku delší, jednu kratší, ale už je to dobré. Tak to byl velmi závažný problém. Raz, dva, tři, jeden. Tak teď jsme byli v šatně u holek a teď tady máme pány tanečníky. Co říkáš na krásné dámy? Sluším to? Velice, opravdu jsou okouzlující a musím dodat, že jsou krásné. A umíte tanec, nebo bude to taková improvizace na místě? Tak po několika hodinách dřiny si myslím, že jsme připraveni podat nejlepší výkony. Máte trému nebo jako v klidu budete hrdinové? Tak jistá nervozitka tam jistě, že je, že ano, ale tak určitě si myslím, že to zvládneme a hlavně jde o ten vzhled, že jo, takové to tančení, ty kroky, to už je to poslední, si myslím. My jsme se rozhodli vyspovídat pár návštěvníků našeho plesu. Odchytli jsme krásného mladého muže. Já tě zdravím, ahoj. Já vás zdravím také. Už se zeptat na tvoje jméno. Mé jméno je Honza. Ahoj Honzo, prosím tě, jsi studentem tady nějaké zlínské školy? Tomu ver. Takže určitě nějaké plesy už máš za sebou. Jak se ti líbí náš ples tady? No, dnešní ples jsem přišel teprve před půl hodinou, ale slyšel jsem, jak jste výborně tančil, pane. A velká chvála ze všech stran, tenhle ples bude legendární. Právě tady máme pořadatelky dnešního plesu. Holky, právě probíhá tady představení, výborný street zeno tady této chlapecké skupiny. Jak se vám to líbí? Je to super. Kluci jsou moc šikovní. Já to chci taky umět. Musím říct, že dnešní ples zatím je bezchybný ve vaší spolupráci. Přeju vám, ať se vám to dneska vydaří a ať máte jenom pozitivní pocity z dnešního večera. Díky, tak snad si to užijou ostatní. Dobrý večer, máme tady Toma Stolaříka, tiskového mluvčího a vedoucího školní futsalové ligy. Jak se ti zatím líbí na plese, Tome? Na plese musím říct, že se mi líbí velmi dobře. Stala se neuvěřitelná věc. U nás na plese se objevila slovenská hvězda, zpěvačka Celeste Buckingham. Celeste, já vás zdravím. Ahoj, Tome. Já jsem z vás v rozpacích, docházejí mi slova.
jste moje velká hvězda, které fandím. Co vás přivedlo k nám na ples? Tak já jsem projížděla Zlínem a jakože viděla jsem tady ty transparenty, které tady byly prostě všude rozvěšené. Jsem si říkala, že to tady navštívím. Jsem tady a jako... Mě se strašně klepou ruce a opravdu, toto byl můj sen životně jako vás vidět. Mohl bych vás poprosit potom o autogram na ruku? Tak určitě, ale chápete to až pak prostě v zákulisí to mě. Tak děkuji vám, jsem moc rád. Prosím vás, já vám... Odchytli jsme tanečníka Polonézy Adama Oškery. Adame, jak se ta Polonéza vyvedla? Bylo to perfektní? Tak já si myslím, že určitě, že letos se to vydařilo, měla tam spousta nových prvků, ale byli tam i zkušení matadoři, třeba Tomáš Stolařík, kteří vlastně udrželi týmového ducha a nabudili ty mladěchy k tomu, aby se snažili do toho dát fakt to srdíčko, to tam myslím bylo a bylo to znát. Televize bohužel nemá záběry, ale po Polonéze všichni tanečníci předávali slečnám růže. Byla to velmi emotivní chvilka, musím říct, že to se vám hodně povedlo. Já jsem tam viděl nějaké slzičky, ale nevím, jestli štěstí nebo nenávistí, fakt nevím. Myslím, že spíš to první a bylo taková hezká akce pětní k tomu. Myslím, že to k tomu patří. Děkuji za rozhovor a moc to dneska nepřežeň. Já nikdy. Dlouhý seznam našich studentů, kteří byli za své výkony oceněni v okresních, krajských a celostátních kolech soutěží, najdete v dopisu paní ředitelky všem rodičům. Naše televize TGM vám ale může ukázat slavnostní okamžiky dne 24. dubna, kdy krajská knihovna Františka Bartoše naposledy v původních prostorách ocenila našeho studenta Martina Vybíralíka, který se úspěšně zúčastnil literární soutěže. Martin, jaký máš pocit z toho, že jsi vyhrál? No, tak já jsem docela rád a byl jsem docela překvapený, když jsem se to dozvěděl, protože z toho, co jsem tam poslal, tak jsem ani nečekal, že by se z toho něco takového mohlo vyklubat. Martine, blahopřejeme a vy ostatní, pište. Mezinárodní festival pro děti a mládež ve Zlíně je jedním z nejstarších takto zaměřených festivalů na světě. Není tedy divu, že v posledních letech zažívá velký boom. Do Zlína se sjíždějí významné osobnosti světového filmu. Následující rozhovor Kateřiny Petrové se španělským režisérem Arkaidzem Basterou vám nejen představí jednoho z žáků Vojtěcha Jasného, ale je také hezkou ukázkou, že pro naše reportéry není jazyková bariéra žádným problémem. Estamos a 29 de mayo y nos encontramos delante del centro de congreso. En estos días ya 53 años. Aquí hay mucha gente, sobre todo los niños. ¿Por qué? Se celebra el Festival Cinematográfico Internacional de los Niños y Juventud. Cada año el festival está dedicado a algún tema. Por ejemplo, año pasado a la cinematográfica irlandesa. O hace 4 años a la española. Este año rinde homenaje a la cinematográfica danesa. Dicen que las películas danesas para los niños y juventud se consideran como las mejores. Ahora estamos hablando con el director español Arkaidz Bastera. ¿Cómo le gusta nuestra ciudad Zlín? Mucho. Mucho. Me sorprendió porque la primera vez me dijeron que Zlín era una aldea en la montaña. Me dijeron. Claro, aldea, yo pensaba que era un sitio muy chiquitín, muy pequeño. Y de repente llegué a Zlín y es grande. No, y tiene mucha industria y... No, es una ciudad maravillosa y el festival es maravilloso. Es uno de los mejores festivales para niños y juventud que hay en el mundo, diría yo. ¿Y prueba usted algo de la comida checa? Sí, sí, sí. A mí me encanta la comida checa, ¿eh? Mi favorito es el bramborački, tengo que decir. ¿Y sabe usted hablar en el checo? Trošku. ¿Y le gustan las chicas checas? Sí, son muy guapas. Celou historii gymnázie a jazykové školy Zlín provázejí zájezdy studentů do zahraničí, ať už v rámci geografie či historie, nebo pořádané předmětovými komisemi cizích jazyků. Adam Eichler letos odjel spolu s ostatními studenty 14. dubna na týden do Velké Británie. A jaké to celé bylo? Můžete se podívat sami. 14. až 20. dubna proběhl poznávací zájezd do Anglie pro studenty našeho gymnázia. Navštívili jsme mnoho zajímavých míst v Londýně, Tower Bridge, Westminsterské opatství, Čínskou čtvrť i známou londýnskou okurku. Kromě Londýna jsme si prošli i univerzitní koleje v Oxfordu, katedrálu v Canterbury a v Brightonu jsme obdivovali jeho slavné molo a mořské akvárium. Objevování britských pamětihodností bylo velmi vyčerpávající,
což na některých z nás bylo již při zpáteční cestě opravdu znát. Zážitek to byl opravdu zajímavý a věříme, že se někteří z vás zájezdu do Anglie zúčastní i v tomto školním roce. Zdravím vás, vážení diváci školní televize TGM, a vítám vás ve sportovní rubrice. Dne 3.6. odstartoval na Malenovickém dopravním hřišti Troll, neboli terénní rychlostně orientační logická hra pořádaná manželi Brucháčkovými. Více se dozvíte v reportáži od Víta Matyáštíka a Karolíny Pilátové. No, až to dál. Co je Troll? Troll je šifrovací hra pro studenty gymnázia a absolventy, kteří se pořád ještě zúčastňují už několik let pospátku. Tak ještě nám řekněte tu zkratku Trolla. Troll, šifrovací hra, v podstatě ten název vznikal spíš náhodně, ale v té zkratce to může znamenat terénní rychlostně orientační logická hra. A kdo Trolla vymyslel? Vymysleli jsme ho vlastně já a moje žena, ale ne, že bychom vymysleli tu myšlenku jako takovou. My jezdíme na podobné hry a chtěli jsme něco udělat i pro studenty z našeho gymnázia. A jak dlouho třeba trvají takové přípravy? No, ta příprava trvá dlouho, v podstatě celý rok, s tím, že se vymýšlí trasa, šifry, stanoviště a je s tím teda hodně práce. Není rozhodně obvyklé, aby během 2 let získali cenu Zlínského kraje za přínos školství 2 učitele ze stejné školy. V našem případě se to ale stalo. V roce 2012 byl zvolen Zlatým Amosem a zároveň Dětským Amosem magistr Michal Mikulář, náš učitel informatiky a počítačové grafiky. Následovalo mimořádné ocenění při příležitosti Dne učitelů. Letos byl 28. března oceněn v památníku Jana Amose Komenského v Uherském Brodě pan doktor Otakar Kanta za celoživotní práci ve školství. Pan Kanta byl zakladatel a ředitel našeho gymnázia a dnes patří mezi velice oblíbené učitele. Karolína Pilátová a Kateřina Petrová 28. března 2013 byli v Uherském Brodě přitom. Čím jste chtěl být, když jste byl malý? Proč jste se stal právě učitelem? My jsme měli učitele v rodině a patrně jsem neměl přesné informace o nějakých jiných povoláních, takže mě asi nic jiného nezbylo. A kdybyste se mohl vrátit několik let zpátky, změnil byste své povolání nebo ne? Asi ne, jednak už mám hodně let a jednak si myslím, že jsem přesto všechno v té škole šťasten. Vidíte nějaký rozdíl mezi dnešními studenty a těmi dřívějšími? Ne, já si myslím, že studenti jsou stejní a že se akorát mění doba, ale záleží asi na tom učiteli a žákovi a na jejich vztahu. A jaký jste vy sám byl student? Byl jste svědomitý? Já si myslím, že každý někdy je trošku nesvědomitý a já jsem určitě nebyl výjimkou, ale vyloženě špatný a zlobivý jsem asi nebyl. Co máte nejvíce rád na vaší práci? Tak já si myslím, že to je o vztahu, o komunikaci mezi lidmi. A to je na tom to pěkné. Máte nějaký vtipný zážitek se svými studenty za vaši kariéru? Vtipných zážitků je jistě hodně, ale ne všechny se dají vykládat na kameru. Čemu se věnujete ve svém volném čase? No, ve svém volném čase se připravuji na výuku, čtu, trochu sportuju, věnuji se své ženě, svým dětem. Já myslím, že žiju úplně normální život. Máte nějaké motto, kterým se řídíte? Ano, každý má takový osud, jaký si zaslouží. To říkám svým žákům, když se nechtějí učit. Děkuji vám za rozhovor. Dnes, dne 2. října, měli studenti naší školy výjimečnou možnost zúčastnit se již po 3. studentských voleb. Tentokrát předčasných parlamentních. A chcete vědět výsledky? Jaké by bylo zastoupení v parlamentu, kdyby volili jenom studenti naší školy?
Tak na prvním místě by bylo ANO 2011, na druhém TOP 09 a na třetím KDU ČSL. Naše dnešní trochu vzpomínkové televizní noviny jsou již u konce. Mezitím již běží školní rok 2013-2014 a naši redaktoři opět točí. Další vydání televizních novin školní televize TGM je připraveno na neotevřených dveřích ve dne 22. a 23. listopadu 2013. Ostatní díly našeho vysílání naleznete na webových stránkách našeho gymnázia. Za redakci školní televize se s vámi loučí Adam Eichler a Eva Girgelová. Hezký večer.